S. Já už nevím, jak se mám přinutit k učení. Vůbec se neumím soustředit. Smazal jsem si všechny sociální sítě. Máti se mnou už 2 týdny nemluví, protože si myslí, že jsem si na Facebooku smazal jenom jí. Já jsem strašně ve stresu. A co blbneš? Vždyť soustředit se umí úplně každý. Cože? No jasně. Hele, podívej se, když projekt diplomky je vajíčko, no tak diplomka je slepička a diplomový seminář je jako líheň. Hele, i na rurální prostory potřebujeme používat úplně stejné sociologické teorie jako na ty urbání. No jasně, jako... Aho, McDonald's farmu měla, jajajau. Ty vole, dostal chuť na číze. Počkám tě venku. Dělej. Máte problém se soustředěním? Jděte tam, kde vás opravdu vyslechnou. Poradíme vám líp.